levé čáře. Vlastně hledal prostor, ale nakonec Litvínoš aspoň na chvilku zachytil, Lukešovi se ale nepovedlo vyhodit. Zohorna zpátky u kotouče, teď to Lukeš zkouší druhou stranou, tady je skoro připraven. Gregorc. Zohorna na druhé straně Sikora a Sikora poprvé využívá pro Pardubice přesilovku v téhle sérii. Pardubice vedou 1-0, ještě 3 sekundy stále zbývaly z toho prvního trestu pro Štindla, takže Pardubice budou pokračovat přesilovce 5-4. Litvinovci si dlouho dávali pozor na tu přihrávku na Petra Sikoru, jenže on si sjel trošku do hloubky a potom má pro mě trošku nepochopitelně litvinovská trojice udělala takovou úsečku, takovou řádku hráčů. Schválně se podívejte, všichni budou na levé straně hřiště, tady jsou dva hráči za sebou, třetí je vysoko. Petr Sikora dostává ideální přihrávku od Zohorny, taková krásná žabička. Podívejte se, on umí ten puk trefit z voleje a to zase předvedl. Produktivnější pardubický hráč v letošním playoff. Nejlepší střelec základní části. No a teď tedy první využitá přesilovka Pardubic a navíc stále ještě zbývá přes minutu přesilovky 5-4. Gregorc vyhodil, Lučínský, Hanzl, Petružálek, má to do backendu a nakonec se dostává do obrovské šance a vyrovnává na 1-1. Tohle je prostor, který dostal jako Petružálek a pardubické obránce potrestal za to, že si ho přestali všímat. Byla to taková spíš náhodná situace, protože Petružálek navízel ten puk před bránu, nebo byl tam ten odraz. A jako Petružálek ho dostal příhodně na hůl. Pardubičtí hráči se zcukli u Hanzla a najednou byl Petružálek úplně sám a chladnokrevně nedokázal využít tuhle tu šanci, která se mu naskytla. Zřejmě Venkrbec. Tam se podle mě někdo vracel s Petružálkem, udělal oblouk doleva a odjel pryč. Teď to můžeme sledovat. Tady, tam Sikora. Sikora byl s Petružálkem a najednou byl pryč. Tady je to vidět. Ano, a jasný. A obránci po tom odraženém puku. Obránci měli pevný svého. A taky tam byli přičistili dva na jednoho, ale bylo to taková zmatená situace po tom odrazu. Ale předtím tam každý z obránců měl svého hráče a Sikora se přestala vracet s Petružálkem. Jako Petružálek a pro Litvínov strašně důležitá trefa, čtvrtý gól Jakuba Petružálka v téhle sérii a vyrovnáno 1-1 hned po 53 sekundách třetí třetiny. Bylo ještě takové drobné popichování mezi Zohornou a Francouzem. Už to minulé utkání. A tady obrovská šance pro Hýbla. Hýbl jde sám a Hýbl rozhoduje o tom, že Litvínov bude hrát semifinále. Viktor Hýbl střílí postupovou branku. Tak s tímhle nájezdem už Robert Krista nedokázal nic udělat. Tam Pardubice chybovali. Viktor Hýbl se dostal sám za pardubickou obranu. A nejproduktivnější hráč základní části si s touhle situací věděl rady. Dostal nádhernou přihrávku přes střední pásmo na útočnou modrou. Tam obránci udělali obrovskou chybu, že ho nechali mezi sebou najet v plné rychlosti. Viktor Hýbl už věděl, co s kotoučem. Čas 73-23 a série mezi Litvínovem a Pardubicemi je u konce. Trošku symbolicky Vanta Hýbl jako nejproduktivnější litvínovský hráč v téhle sezóně. Hráč, který v téhle sérii zatím nedokázal dát gól, třikrát přihrál, ale tohle je jeho první a rovnou postupová branka. Jánský vyšťoural ten puk a pak přišla tahle ta nádherná přihrávka. A výborné zakončení, ten puk na forehand a rychle na tu dřevěnku, jak říkají hokejisté. Lukáš se tam rychle zorientoval. Ale bylo to znovu krásné prodloužení, napřed měl obrovské šance Litvínov, pak Pardubice a nakonec Litvínov. Úspěšnější a šťastnější. Tak ani Pardubice nezlomí historické statistiky, ani Pardubice nebudou prvním týmem, který by ze stavu 0-3 dokázal ještě sérii obrátit.
Vynutili si jedno utkání v Litvínově navíc, ale tady pro ČSOB pojišťovnu Pardubice letošní play-off České pojišťovny končí.